osazování fotovoltaických panelů i zateplování, to přece něco stojí. To je investice právě do těch úspor. Právě díky té investici, která se nám v krátkodobém horizontu vrátí, protože ty ceny elektřiny už jsou momentálně tak vysoké, že ta návratnost těch panelů je dneska už ne 10 let, ale třeba 5 let. A ty solární panely se instalují už i ve Švédsku. Takže to není jenom prostě nějaká technologie někam na Saharu, ale tady ve střední Evropě dává opravdu velký význam. A společně s tou komunitní energetikou můžeme opravdu zajistit energeticky soběstačné Brno. A právě nejenom vlastně předejít těmto problémům s energiemi, ale i šetřit klima a odpojit se vlastně od Ruska a od závislosti energetické na Rusku. Piráti a bydlení, prosím. Za nás je důležité jít opravdu všemi těmi cestami. Stavět jak městské byty, abychom udrželi těch 15% na tom nájemním trhu. Momentálně už jsme na 14%, takže opravdu musíme stavět více těch obecních bytů. Ta západní brána je skvělý projekt, kde bude několik set městských bytů. Ty družstevní byty jsou také dobrý způsob, jak lidem umožnit bydlet ve vlastním zalevno. Piráti říkají, zvýšíme kvalitu a rozsah MHD, to se asi všichni shodují. Rozšíříme stálý provoz, já to slovo musím přečíst, maxi šalin, to se mi líbí velmi. To jsou vysokokapacitní šaliny. To jsou ty delší, ano. Samozřejmě. Prodloužíme trolejbusové linky, zrychlíme MHD, modernizace infrastruktury. Také bych řekl, že je tady dost nápadů, ale také by ty nápady dost stály, alespoň to tak vypadá. Určitě nestojí, ty projekty se připravují. Já děkuji, že jste to už všechno přečetli. Já nemyslím stále, jako, že stojí ty projekty, stály peníze. Ale myslím stály peníze. Ano, samozřejmě. A to už tady bylo zmíněno, že právě na ty tramvajové tratě se dají získávat peníze z evropských fondů. Takže je opravdu potřeba tyto projekty připravit a moc ty potom stavět, když se na ně podaří to financování sehnat. Tady bylo zmíněno nějaké nařizování. Podle nás určitě úkolem města není nařizovat. Já se za to slovo omlouvám, tak motivace. Ano. Omlouvám se za to. Úkolem města je poskytnout lidem širokou paletu možností, jak se prostě přepravovat v tom městě. V posledních 50 letech se tady investovalo především do té automobilové dopravy. Proto tady narostl počet aut o 60 tisíc pouze za posledních 10 let. Proto je to město zasekané. Nestalo by se to stejně po pádu totality, nestalo by se to stejně? Není to logický vývoj? Ano, ale dopravní indukce je jev, který jako je dobře popsaný a to, co stavíte, to dostanete. Takže pokud budeme stavět tramvajové tratě a umožníme lidem se přepravovat rychle, pohodlně, bezpečně, hromadnou dopravou, tak lidé budou využívat hromadnou dopravu, když to pro ně bude výhodné. Pokud jim umožníme se přepravovat rychle a výhodně autem, tak se budou přepravovat autem. To ale znamená, podle nás to má být nějaký mix. Ale to má být promiňte, ale to pak znamená vyvážený. To pak ale znamená, že je budete trošku nutit, aby ta auta nepoužívala. My je nebudeme nutit, my jim nabídneme možnosti, které pro ně budou rychlejší. Já jsem to pochopil tak, že jim stížíte tu možnost, aby tím autem jezdili. To jsem vůbec neřekl. My chceme zrychlit a zkvalitnit MHD, zavést nové expresní linky. Je tady linka 85, tuším, teďka doufám, že se nepřeřeknu, která prostě jezdí po okruhu a tu trasu, která jiná linka MHD jede třeba půl hodiny, tak ona ji projede za 10 nebo 15 minut. Mm-hmm. A takovéto linky můžeme zavádět i ve zbytku města.